vítejte u našeho Let's Play, u naší série Total War Warhammer 2 za Piráty ze Sartosy. My jsme se přesunuli na streamy, protože už videa jaksi nějak nestíhám, nedávám, nejsem schopen úplně se k tomu dokopat, donutit a nevím, spousta věcí tak nějak dohromady. A ty streamy přece jenom jsou jednodušší v tom, že mi můžete hnedka vynadat, co dělám špatně a co, nebo mě naopak pochválit, co dělám dobře. A aspoň u toho pokecáme, co a jak dělat. Já se to pokusím doklepnout, ale jak jsem před chvilkou říkal ještě před nahráváním, tak je problém v tom, že my potřebujeme spoustu provincií, nebo spíš, no provincií, myslím, že měst nebo provincií, teď nevím. Každopádně spoustu toho, co vlastní kult rozkoší. A vzhledem tomu, že kult rozkoší nám to nechce dát, my to můžeme získat diplomaticky nebo vojensky. Diplomaticky nám to dát nechtějí a vojensky to těžko asi získáme, když vlastní půlku světa, jako ty jsou až tady. Tady prostě my musíme získat nějaký tyhle ty největší sídla a to je masakr. To jako asi úplně nevidím reálně, no. Teďka hlavním cílem je tady dobývat Norsku, takže budeme dobývat dál Norsku a uvidíme, co se bude dít. Zřejmě, nejspíš. Taky se nechlubím, že jsi dneska, že jsi objednal pizzu, a když tak o tom přemýšlím, taky mám jen... Když koukáš na mě, A co jsi objednal za pizzu? Můžeme se hejbat? Ne, my jsme bez toho. Můžeme něco koupit? Můžeme něco koupit. Co můžeme koupit za 4000 různá pila, to se mi nechce. Tady máme všechno nakoupeno, tady tohle to... Nemůžeme koupit tohle, je mi to k něčemu? Teoreticky by mi to k něčemu bylo. Přidávají tyhle budovy nějaký bonusy nebo jenom verbování? Jenom verbování. To je za 10 000, to se mi fakt nechce jako utrácet teďka všechno. To je moc drahý, všechny tyhle ty věci. Takže na to asi prdíme. My pohyb nemáme, ani Aranesa, ani O'Bones nemají pohyb. Takže kdo co může dělat? Rose Hawkins. Lailo? No. Rose Hawkins tady dělala co? Jo, já jsem nakonec upustil od plánu dobít tohle, protože jsem to myslím, že nepotřeboval asi ani. Hám, obsík běží. Tady mi to myslím, že jo, tady byla blbá poslušnost, nebo pořádek veřejný. Já bych musel rozpoutat ještě... Nebo bych musel rozpoutat další války, protože my potřebujeme sídla, myslím, že tady Kemry a Nagašovu. Co teda potřebujeme? Norsku porazit, jasně, OK. Ovládní následující počet provincií 8. Jo, počkej, to bylo tady, myslím, že kde to bylo? Tady vlastníme jednu provincii, necelou. Jo. Jo. Buď to Kemry, anebo Arkanovu Černou věž. Dobít. Nemusím dobývat tady všechny ty tři. Který jsou ještě navíc pro mě úplně neideální. Takže stačí tyhle ty dvě. A... To je tohle. No a pak čtyři sídla. Nějaký čtyři z tohohle. Což je jako vtipný, no. Kemry, no. Kemry je možný, dobře, máme pět. Možná... Ten hvost asi ne. Jo, to je tohle ještě ke všemu. Ano. Tam jsou krysy určitě. Možná paradoxně bychom mohli získat Aldorf. Jo, to mají hrabata. Lamia. Kuron má kult, jasně. Kislev má, nevíme kdo. A tam bude chaos, to nechci ani. To jsou trpajzlici, to nemá cenu. Ne, počkej, tady věkovitej dub. No, to bychom museli porazit tady lesní elfy celý.
A navíc je docela těžký porazit, dobít ten dub plus všechny ty armády. Jo, je to krásný. Jsme úplně ve skvělý situaci. S tebou asi nic, ale s tebou posuneme tady. A to je všechno. No, skvělý. Takže budeme odklikávat kola. Jediná teda nevýhoda oproti, když to natáčím, je to, že v tom záznamu budou i ty kola. Takže to je jediná nevýhoda asi. Skaveni tady furt řáděj, říše je úplně mrtvá. Trpaslíci ztratili taky většinu síly. Hrabata jsou mrtví. Wow, ty jsou úplně mrtví. To bychom teoreticky mohli vzít Aldorf. Když to ale nemá, já nemám čím je to vzít. Dohoda neútočení s lesníma elfama. To je úplně neideální, vzhledem tomu, že přemýšlím o útoku na ně. Což asi nebude, oni mají sílu 10, no. Bude silný protivník. Hlavně jejich lučišníci, fuj. Elfi lučišníci, ne. A navíc mám taky pocit, že kdybych se s nima zpřátelil, tak naštvu ještě ty temný elfy, takže... Asi úplně neideální záležitost. Chaos tam ještě někde trajdá. Jo, myslím, že tam jsou dvě armády u Norsky, tam jsou dvě armády. Jsem tam zahlídl. Archaona, či koho. Ty kupce musím porazit. No to je nějaký úkol tam. Pohybový dosah, určitě. Dobrá. Tady byl odhalený pokus, to bylo tohle, že jo? To bylo tohle, ok. Já tady mám, co tady mám? Jedna armáda, druhá armáda, dvě armády. Jo. Dvě armády. Síla 5, skvělý. A zvlášť ještě ty... Tomb Kings. Jo, tady mám další dvě armády. Jo, já už vím, já jsem tady zabíjel ty piráty, protože mám nízkou tu věrnost. Takže jsme tady zabíjeli nějaký piráty, co jsou trpaslíci, že jo? Mhm. To bude trošku bolet, tyhle trpaslíci. Tenhle má dobrou věrnost, pojďme na ty kupce asi. Pojďme asi rychleji. To by šlo. Oni tady jsou ještě u nich jední piráti, co to je? Jo, Nemotora. Pff, skvělý jméno, Nemotora. Tady byli někdy, jo, tady Harganet a tady byli někde chaosáci. Tady je. Jo, sám Archaon. Navždy vyvolený. Oh, zimní zub. Mě netrápí. Co mě trápí, je tenhle ten parchant na levelu 40, který se mě tady snaží furt sejmout. A my máme 32% šanci, že ho zraníme a 17%, že zraní, že Beatrice bude zraněná, ale jdem na to. Aj, 17% kritický neúspěch, ok. Rip Beatrice. Co já se divím vůbec? Mě vždycky umřou, i když mám... I, on to nestihne, ale Aranesa, ta je rychlejší, by to mohla stihnout? Ne, no ok, tak pojďte sem. Tak a zpátky do postavení. Jsme z toho, z dosahu, kdyby náhodou tady chtěli něco dělat. Lee půstěžení, ty jsi co? Jo, ty jsi děs.
Lee děs, smrtící útok ti dáme. A Rose, co může dělat taková Rose tady? Kopat poklady, které jsou tak jako nějak... Tady je poklad. Tady je poklad, OK, Rose, jdeš... V písku pouští leží jen smrt, ale legendy mluví také o věčném životě, který nalezneš v období pozimně u šarlatových jezírek. Období pozimně je jaro. A život v poušti je oáza. Tak bude tam nějaká oáza? Kde to je? Tady by to mělo být někde. A, šarlatová jezírka, tak to je tohle, ok, tak to je jasný. Červená jezírka. Tak Rose, jdeš kopat, vem si lopatu. V jaký fázi to už je, že ten druhej má víc jak půlku mapy? Je to ve fázi 235. kolo? Nebo nevím, v jaký jako fázi myslíš? Je to ve fázi takový, že temný elfové z ničeho nic prostě zašli, zabrali všechno. Protože já jsem si teda dobrou půlku kampaně myslel, že hraju okovíru a hraju Mortal Empires, takže... Ups, chyba. Je vtipný, jak já tady dobývám veškerou tu Norsku a on to zabírá po mně. Že já ho vlastně v podstatě přímo dělám ještě silnějším. Což je blbý. Ale... Jinak úplně to jako nejde. Jejich nabídky. Hele, Klí, počkej, mírovou smlouvu. Chceme mírovou smlouvu, když můžeme mít ten Aldorf. Dobře, jak reálně můžeme mít Aldorf? Počkej, Aldorf je tohle, že jo? Proč se prosím pěkně tady nezobrazujou? No proto. Aldorf, ok. Tam se stejně nedostaneme. No jako musíme se tam dostat, protože musíme zničit tohle. A... Tohle. Tyhle dvě sídla. A největší peklo bude zničit tyhle dvě sídla. Tak jo, to je, asi to beru. To je taková hra bez konce. Mortal Empires jako v podstatě jo, no. Technicky. Ale já jsem vždycky Total War teda spíš bral tak nějak jako ve stylu paradox strategií, že ten cíl si tam člověk dělá sám. No, nikdy jsem úplně nějak extra nehrál na ty jejich cíle, co oni tam zaber. Máš mapu a v každém koutě světa zabere nějaký sídlo, to mě prostě jako nebralo. Jsem si to vždycky chtěl tak nějak jako... rád po svém vytvářet ty své cíle, jako dobí třeba nějaké tady to, celý tohle z toho území, jo, a, nebo něco. Takže v tomhle mě to asi jako nějak netrápí, ale že to je nekonečný. Spíš jde o to, že já nemám úplně šanci vyhrát. Uvidíme. Koho tam pošleme, kdo zaútočí? Asi Aranesa. Nejhorší je, že ty automatický bitvy dělají moc velký ztráty. 20 je ještě dobrý. Potřebujeme prachy teďka? Ne, já jsem řekl, že budu plenit jenom ty velký sídla, ok, takže to rovnou srovnáme se zemí.
už končilo Lordové darované předplatné, stále vidím dost lidí s premium. Některá už končí teďka. Myslím, že tak tři skončily. Dvě skončily, myslím, že už. Ne, tři. Ale většina stále ještě běží. Jak půjdeme? Pevnost osudů. Pohřebiště drakarů. No jasně, my půjdeme sem. Tady nic není, ok, takže sem. Sem. A pak tohle sídlo. Pak se zkusíme někam protáhnout sem a tyhle dvě sídla. No a na závěr, jak půjdeme zpátky, tak vezmeme tohle. Nevím. Nevím. Každopádně tebe, kamaráde, necháme tady. Já jsem přemýšlel, že to rozdělím ty síly, ale to není dobrý. To není jako ideální nápad. Rozdělovat armády. Jo. Kupci jsou tady. Takže přepneme do normálního. Budeme se držet pohromadě. Počkáme až... Ještě popojedeme trošku, protože on ustoupí. Tady máme další armádu, ale ta má věrnost dobrou. A tady ty dvě, jo, to jsou vlastně tyhle dvě armády, jsou odsud, který tady seděli. Tenhle to byl? Jo, povaleč. Tak jo, já se s ním musím asi hejbnout někam, protože kamarád nemá dobrý... To, můžeme něco někde stavět? Já myslím, že mi zbývají už jenom takový ty jako nedůležitý budovy a drahý budovy. Kolik máme tady? 9 kol. Potřebujeme co? My nepotřebujeme nic už. Aha, tady už toho víc nepostavíme. Ulala. Co tady chceme? Asi zverbování úplně nic, protože tam stejně nějak nic moc nebudeme verbovat. Když už budeme verbovat, tak v téhle provinci, anebo v téhle provinci. Tahle provincie k ničemu. Co je tohle? To je nový. Veřejný pořádek minus 50% postih za přítomnost nebo nedostatek nákazy. Upíří nákaza plus 1. Pravděpodobnost objevení podzemních měst Skavenů. Jo, pravděpodobnost objevení podzemních měst Skavenů. Jakože to objevím, když na to narazím. Ne, že jako se tady budou, že se tady začnou objevovat. To je docela dobrý ten, to je taková... A nebo co tam dáme? Tohle to, klasickou nákazu. Ne, pořádek jsem tam chtěl dát. Ale tak zkusíme tohle, uvidíme. A tohle uděláme za 8000, tak jo. Arrows. Tomb Kings mi tady... Jo no, s Tomb Kings bojovat jako jedna armáda, dvě armády. Co máš za armády? Samej vůz, samej škorpion. Wow. OK. A tady má ještě čtvrtou armádu mimochodem. A to určitě není všechno. Klasika, on je schopen okamžitě dát dohromady dalších X armád. Podobně jako my teda, ale... To by mě zajímalo, která armáda je silnější, jestli jeho nebo naše. Tak co je? Klikni se. Ohra. Koukal si dneska chvilku na záznam Agraela a tomu dropl 1000 subů za včerejší stream, ale taky blázni, že dávali po 100 subech. Jo, to bejvá, no. To bejvá. Protože 100 subů je maximum, co můžeš dát. Nebo jako najednou, musíš dávat 100 subů. Jsem na jednom streamu koukal, jeden týpek vysypal jednomu streamerovi najednou 500 subů. 100. 100. Takže...
No jo, no. Hold a Grailus je prostě skvělý, no. Co se dá dělat? Pojďte, bretonští kupci. Vřeštící stáda se blíží. Skvěle. Tak až budou na stejném kontinentě, jako jsme my, tak ať dají vědět. Do té doby ať neotravujou, protože... to fuck. Utopené mrtvoly, já jsem to snad ještě nepoužil. Já mám pocit, že jsem to ještě nepoužil vůbec. Kolik máme level? 25, to mám ještě dost budu. Co je tohle? Kletba nemrtvých oživuje. Ale to bychom mohli dát. Ať trochu léčíme ty, protože on tady má dost nemrtvých. Tady je ten zimní zub, ten mě furt bude sledovat, tady stalkovat. A ty jsi v tomhle. Oh boy. Bring war and infamy. Uložíme pro jistotu. Počkej, odmítnout útok. Odmítnout útok, to mi ta armáda skončí. Já jsem nebyl snad za poslední rok přepaden vůbec. Takže já už si to nepamatuju, jak to je. Protože tady by vám vždycky ustoupit a tady odmítnout útok, tak teď úplně nevím, jestli... Jestli když odmítnu útok, jestli to je jakože papá armádo. Oh. A nebo jestli... A to není přepadení. Nebo aspoň nepíšu, že by to bylo přepadení. Víte někdo? Asi neví, co? No máme to uložený jako pro jistotu, ale... Mně se to nechce načítat zdo. Nikdo netuší. Tak to zkusíme. A počkej, co se stalo teda? Jeho přepadení to nebylo. My jsme jako asi odhalili jeho přepadení. My jsme asi odhalili jeho přepadení. A měli jsme tak možnost jakoby na něj zautočit v tom případě, okej. Okay. Tak teď na něj zautočíme. Jep. Jen zdrhej. A tohle jsem prosím pěkně dělal asi 2 hodiny vždycky před, mezi každým dílem, nebo hodinu, protože mě to pak dlouho nebavilo. No tak dlouho nebavilo. Mezi jednotlivýma dílama a nahráváním, protože to je opravdu jenom posunout, změnit postavení, odkliknout kolo, posunout, změnit postavení, odkliknout kolo. Prostě, máme už normální postavení. Jo, vypadá to, že tam jsme. Ty máš, jo. To si zabojujeme, protože... Proč? Protože budou moc velký ztráty. A protože dlouho nebyla žádná bitva. Takže si to radši zabojujeme. Tady ty ztráty jsou takový... V tom automatickém řešení bitvy podivný. Řekněme přinejmenším. Kdyby ty si Piráty nedával na Twitch, nebo se mi zdá, že jsi na YouTube. Cože? Cože jsem na YouTube?
nekeal s lidma. A tak je tu mrtvo, co? Nevím, ono je tu poslední dobou už vždycky nějak mrtvo. Nevím, jestli to mají lidi jenom zapnutý a koukají na něco jiného, anebo to jenom poslouchají. To já vím. Jsou tu. Ale asi jenom poslouchají. 14. Jako fakt, na nulu? Tak to je krásný. To je opravdu výborný. Hele, nová mapa. Počkej, to je nová mapa. Bitvy na moři? Fakt, že jo? No ty kráso, to je překvapení. To jsou mi věci teda. Konečně přidali novou mapu. Se divím, že to nedali do DLCčka. Za 4,99. Ach jo. A uděláme to takhle. Takhle. Horší je, kam schováme pejsánky. Můžeme schovat semhle. Kde je katapult? Jo, až tady, do prkínka. Můžeme schovat semhle. Počkej, kde je konec mapy? Aha, tady je... No nic, no. Tak pejsánky schováme sem. Počkej, sem. A pak to objedeme sem, my tady mají jízdu, to je docela... Třeba zničit ten trebušet. Pepik u toho maká. Jo. Někdo musí, no. Kam s tebou, piráte? Máme na křídlo. Jsou taky postradatelný. Živý štít, že? Ty jsi kouzelník a ty toho moc nevykouzlíš, vzhledem tomu, že jsme to riskli. Abych možná měl víc podpořit to pravý křídlo, ale on tam má... On tady má tři. Dáme tam střelce. Tak jo, dáme bitvu. Zombíci jdou jako poslední zase. Před? Kdo jde až sem, hole? Psi byste mohli jít sem třeba. Jemu se nějak nechce do boje, počkej. Jak to, že se mu nějak nechce do boje? Kde máme katapult možíře? Tady máme možíře. Už máš chuť odejít z vejšky a jít do práce? To tě to tak moc nebaví. My nemáme dostřel na ně. My nemáme vůbec dostřel. Jak to, že on má dostřel? What? A tyhle puškaři, jako pánové, vy jdete kam?
Tak se posuňme, no. Jsem to měl dát automaticky, teda asi. Jo, stále nejsme v dostřelu, okej. Ještě, že má jenom jeden ten trebušet. A ještě, že střílí úplně na blbý jednotky, než by měl. A vy se přesuňte úplně. My tady pojede s jízdou po levém křídle s těmahle dvouma. Výborně. Pal, pal, pal. Vy byste taky měli začít pálit, ne? No, hurá. Tak se rozejděte, Bretonci. Já nevím, já nějak nerad utočím. Mám radši obranu. Hlavně protože to... Doufám, že se tvé skryté jednotky byly odhaleny. Které skryté jednotky? Támhle ty, okej, okay, v pořádku. Ne, sem běžte. Tak. Au. Au. Pojďte trošku se zaměřit, pánové. Semhle. A vy... No ty střelecký jednotky, ty dělají největší paseku. Vy se zaměřte na tohle. Wow. Oh, ty bys mohl jít někam dopředu třeba. Víte, co bychom mohli udělat, když už stejně je to takový, udělat útok zombíků. Ta jízda samozřejmě, že jede z boku. Ale počkej, kdo to je tohle? To je nějaký, je to tady, kde se tady vzala jízda? Jo, to jsou tady. Upsi daisy. Dělostřelci sem a sem. Odpálíme tohle. Vy na tyhle. Kde máme další? Pojďte sem. A to jsou střelci, to je docela blbý. Takže vy budete útočit na ně. Pejsci, vy to moc nezvládnete, ale když zautočíte dozad, tak by to mohlo být fajn. Byste se mohli rozjet na ně. A vy třeba taky. A... Pojďme se podívat. A ty děsové tam jsou moc rychle. Můžeme vyléčit. Jo, oni to pronásledovali a zpět. I když tíhle, vy můžete na ně, ale vy zpět. Což samozřejmě nestíháme. Takže... Otočte se!
To bolí. To bolí. Kdo se srocuje? Jo, pejs, ježiš, oni mě úplně zmasakrovali. Hnus. OK. Zajímavá nová mapa. Zajímavá nová mapa, taková prostorná. Což je fajn oproti té druhé, která je z větší části zalesněná, jsou tam, je tam samý kopec. Tohle je docela fajn. Dejte naspět, jaký by byly ztráty při automatice. Já si myslím, že podobný. Protože... já to pak ukážu, ono to tam nebude vidět. Ono záleží dost, jak je ten poměr sil tam udělaný, že i když my máme jakoby výraznou převahu, což ono zase to tady počítá, že jsou, že mají větší zkušenosti ty jednotky ve většině, tak stejně by to udělalo si myslím kolem 200 ztrát, jako. Možná i víc, no, to záleží. No třeba ta hra vůbec nepočítá, když máte ty oživlý mrtvoly, tak ty nafouknutý mrtvoly, tak s tím absolutně nepočítá, to bude prostě za jednu jednotku a ona zase na druhou stranu, jak to vypočítávat, že jo, ta jednotka může zničit celý regiment, klíďopíďo, 120-kovej třeba, nebo 100-kovej, že jo, a taky může být absolutně k čemu a nezabít naprosto nic, nikam se nedostat, nebo zabít jenom 10 lidí, 20 lidí, nebo něco. Něco mi tam skoro zdechlo, jo, to byly psy, no. Což bylo zajímavý, protože stejně... Já myslel, že budou zaměstnaný ta jejich jízda, ta... Co to bylo? To byla ta... Já neznám tu říšskou, bretonskou jízdu rytíři grálu, nebo co to je, nevím. Jsem myslel, že budou zaměstnaný bojem s tou pěchotou a ty psy jsem poslal tak nějak jako z boku. Tak jsem myslel, že... Ne, počkej, to byli psi, co utočili na ten trebušet, on se tam musel někdo vrátit a zabít je, já jsem na něj úplně zapomněl pak. Jo, to byli oni, to nebyli ty druzí, to byli ty, co utočili na ty katapulty tam. Rip. Zas asi. Na druhou stranu asi nebolí jako úplně. Tohle mi spíš bolí, tohle zdechlo. S čím to bojovalo? To byly ty, jo, protože on má jenom jedny, aha. Tak to byly ty, co bojovali taky s tou jízdou. To je prostě hnusná jízda, bretonská. Ještě 69, no. My musíme volit věrnost. Tak, paráda. Jo, přišli jsme o ně, no. Přišli jsme o ně. Benjaminovi určitě dáme Prometeana. Tom noc. Jo. Tak co? 8. A 5 jenom, on nedostal bonusovou ani do... To si dělají srandu. To se vylodit asi. Doplňte a můžeme tady naverbovat něco. Co ti naverbujeme? Já měj se a pofisi, čau. Tak se hezky uč. Hezky se uč. Já tam potřebuju tu lehkou jízdu, to je bez debat. Můžeme tady něco v rychlosti, jenom základ. Pam. Pěchota je tady relativně slabá, ale... Jo, tyhle ty mi tady chcíply, takže to nahradíme. Dobrá. Blood and plunder.
Then report it. Journey in. OK. To nemůžeme nic novýho, takže pojďme dál.